Nazdar, dnešní téma bude, proč jsem odešel od ČEZu. Tak jdeme na to. Když jsme kupovali tento starý dům, tak jsme nevěděli, jak finančně náročné bude udržovat teplo domova. Hlavní zdroj tepla totiž je z elektrokotle, takže jsme poměrně dost museli topit a tím pádem jsme museli i platit. Snažil jsem se udržovat i v krbu teplo domova, ale samozřejmě to nešlo pořád, protože člověk byl v práci a topil spíš přes večer a to zase nestihlo nějak se prohřát dům, takže hlavní zdroj složky bylo tepla elektrokotel. Trošku jsem se zděsil, když nám po roce přišlo vyúčtování a měli jsme nedoplatek, trošku de facto více než 100 000 korun. Měli jsme nastavený poměrně malý zálohy, bylo to asi 4 000 korun měsíčně a nevyšlo to a nepokrylo to ty náklady. Když jsme kupovali dům, tak jsme samozřejmě nepočítali s tím, že podstatnou část bude i cena za elektřinu. A tak jsme začali hodně přemýšlet nad tím, jak tu situaci vyřešit, a to tak, že nerozbouráme celý barák, protože tady potřebujeme bydlet a nemůžu odstěhovat svoji rodinu někam do pronájmu a snažit se to všechno izolovat, tak jsme se rozhodli pro solární panely. Ano, solární panely nepokryjí zimu, kdy je největší odběr, ale je velká výhoda, že na jaře vám svítí sluníčko, v létě vám svítí sluníčko, na podzim vám svítí sluníčko a vesměs teďka nám veškerý dny pokryje hlavně solární panely. S ČEZem jsme se bohužel nedomluvili a tak jsem odešel ke konkurenci. Úplně nebudu asi říkat v tomto videu ke komu, ale řeknu vám určité výhody, které v tom já spatřuju. Konkurence mi nabídla takové podmínky, že můžu vlastně elektřinu nakupovat na spotovém trhu, to znamená, že nakupuju každý den podle ceny elektřiny. Velká výhoda je v tom, že pokud cena na trhu v ten daný den je nízká, tak i já platím málo peněz za odběr elektřiny. A nevýhoda samozřejmě je ta, pokud je vysoká poptávka a cena elektřiny je vysoká, tak samozřejmě zaplatím víc, než je třeba nějaký průměr trhu. Rozhodl jsem se pro to riziko, že raději budu platit kolísavě a když tak od tohohle dodavatele odejdu, protože je výpovědní lhůta jenom měsíc, tak jsem si řekl, že to risknu, že to stojí za ten risk a uvidíme, jak se nám bude dařit především v zimě. Jelikož takovou zkušenost zatím nemám, tak vám řeknu aspoň, jak je to teďka v létě, jak my teďka aktuálně platíme. Platíme za elektřinu měsíční zálohu 1000 korun a pravděpodobně z toho vyplácáme jenom polovinu. Místo toho, abychom teďka platili 12 000 zálohy, jak jsme platili třeba minulý rok i v létě, je to jedno, jaká by byla spotřeba, tak teďka platíme zálohu 1000 korun a vidím aktuální svoji měsíční spotřebu. Zároveň i vidím přes webový rozhraní, kolik vlastně vydělávám díky prodeji elektřiny. Jedná se samozřejmě o korunové položky, ale i tak to člověku dělá radost, že za tu elektřinu nejenom platíte, ale můžete i prodávat a tím pádem relativně se dostat na skoro nulu. Je to skvělý právě i pro cashflow, protože platit zálohy, tak je neplatit třeba 4-5 měsíců, tak je to poměrně obrovský rozdíl. Zároveň se vám nemůže stát, že by vám přišlo roční vyúčtování a vás by to poslalo do kolen. U nás to byl extrém, protože jsme kupovali barák v době války a to zrovna byla cena elektřiny úplně nejvíc a samozřejmě jsme museli uzavřít i nevýhodnou smlouvu. Takže zhruba půl roku jsme platili asi 10 korun za kilowatt, což nebyla úplně adekvátní cena, dokud nepřišla zastropování na 6 korun. A i díky tomu jsme se dostali na extrémně vysoký nedoplatek, protože jsme měli poměrně velký odběr, 20 MW necelých za celý rok, což je opravdu extrém, já vím. No, měli jsme spoustu starých spotřebičů, který jsme vyměnili, včetně třeba čerpadla u studny, anebo starého elektrokotla. Všechno jsme to vyměnili, optimalizovali a klesla nám spotřeba na 12 MW. Je to stále hodně, ale máme starý barák a je to 180 metrů čtvereční plochy. Ještě musíme zrekonstruovat spodní patro a to pořádně zateplit, protože největší chlad jde ze spoda, protože tam je sklep a zároveň tam není žádná izolace, tam jenom dlažba. Takže nějaký plány jsou, ale chci to zase našetřit, abychom měli na plán rekonstrukce. Každopádně to, že jsme šli do fotovoltaiky,
Jsem strašně rád za toto rozhodnutí, protože díky tomu jsme mohli přejít na spot a díky tomu jsme mohli optimalizovat trošku naše měsíční náklady, co se týče elektřiny. Možná se dá přejít na spot i bez fotovoltaiky, to se úplně nechci do toho nějak angažovat, protože jsem se o to neinformoval. Vždycky jsme platili v bytě maximálně 3000 měsíčně za elektřinu a když jsme začali platit 16-18 tisíc, tak jsem si řekl, OK, tak to je palčivý problém, na který se musím soustředit. Je to samozřejmě další zkušenost a další škola. Nastoupili jsme do toho trhu v tu nejhorší chvilku, ale bohužel hold někdo to musel zaplatit. A mě by zajímal váš názor, jestli řešíte elektřinu, nebo je vám to zcela jedno. Napište mi do komentáře svůj názor a jestli jste u Česu, u Eonu, anebo Pre, anebo případně jste přešli k nějakému jinému poskytovateli. Napište mi svou zkušenost, jak jste spokojený a jak ideálně optimalizujete své náklady na elektřinu. Díky moc, mějte se. Čau.